Strana dvě, prázdná hvězdička, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Přečtí, napiš kolečka, čárky a napiš čísla jedna, dvě. No, prohlížím si velký pergamen. To je zajímavé. Já se radši ještě podívám na Matýska. Jak mě to ukáže. Takže ještě jednou si přečetl zadání. Přečti, napiš kolečka a čárky a napiš čísla 1-2. On si tohleto přečetl. Dva penály bez jednoho penálu. Aha, dva penály, dvě prázdná kolečka, teďka bez. Něco se stalo. Třeba jeden se rozbil, tak ho škrtnul. Dvě bez jedné rovná se jedna. Aha, a tam zůstal jenom jeden penál. Takže fajn. Takže se na to jdeme podívat. Takže. Dva penály bez jednoho penálu. Takže. Co? Možná v obchodě měli dva penály. Aha. Přišel nějaký zákazník a jeden penál si koupil, takže jim tam jeden ubil. Takže ten jeden, co si koupil, škrtneme. Dva penály bez jednoho penálu. Dvě bez jedné rovná se a zůstal jim tam tenhle jeden penál. Rovná se jedna. Tak, druhý řádek. Dva štětce bez jednoho štětce. Takže to jdeme znázornit pomocí koleček. A zase třeba v obchodě. Dva štětce dvě prázdná kolečka. Bez, asi přišel zákazník, něco si chtěl koupit a koupil si jeden štětec, takže ten jeden štětec mu prodáme a už ho tady nemáme a tenhle ten nám zůstal. Takže dvě, bez jedné, rovná se a tady nám zůstal jeden štětec, jedno prázdné neškrtnuté kolečko, rovná se jedna. Takže jsme si ukázali, jak se znázorňuje dvě bez jedné a také jsme to dokázali vypočítat.